já vždycky rád tu debatu stočím k faktům. A fakta jsou taková, že ty řeči o tom, kolik u nás dáváme na zdravotnictví, jak je tady strašně moc peněz a jak jsme efektivní, neobstojí ve srovnání s čísly. Když si vezmeme, kolik dáváme na zdravotnictví jako země, tak ten výsledek je, že máme velmi levné zdravotnictví, velmi kvalitní zdravotnictví a velmi efektivní zdravotnictví. Samozřejmě v každém systému jsou rezervy a my na nich poctivě pracujeme a snažili a Andrej jsme Babiš se. Andrej Babiš to tedy nechápe, že máme Babiš levné kvalitní... To je přesně ta věta, Andrej Babiš to nechápe. Tak asi ho nepřesvědčíte těmi fakty. Musíte udělat maximum jako vládní. vládní já se o to člen. opravdu velmi poctivě snažím. Nicméně beru, že to patří k nějakému postoji pana ministra financí. Hodí se to v okamžiku, kdy si rezort říká o více peněz, kdy si říká o peníze, které potřebujeme na platy zdravotníků, tak se znovu nasadí tenhle kolovrátek. Ale já myslím, že většina, většina občanů. Už tady toto vnímá, že to není úplně objektivní kritika.